Čau lidi, moje jméno je Profi Motherfucking YouTube, Benatar, a uvidíte u dalšího videa. OK, radšej prejdíme na otázky. Tak se ani podíváme. Budeš mít ještě někdy na hlavě květák? Tohle je moc špatný nápad a já nechci už. Proč máš berle? Co to znamená? Já to nechápu. Co posloucháš za hudbu? Mikro, repujem len troška, no ty vypadáš jak tak, já vyspám matrioška. Jaký je podle tebe smysl života? Mít takhle malý per. Kdo je nejlepší youtuberka? A proč si to ty? Nejlepší youtuberka je ta, která drží prdel. Jak se máš? Jsi rád, že jsi začal točit na YouTube, dalo ti to něco do života, chce se tím zabývat bo něčím podobným i nějak dál? Já nechci. To mi YouTube jako doopravdy něco dalo, tak to rozhodně. Tedy blice. Peníze. A pojďte do mě, feministky. Budou trička? Ty s tím Pace Campos. Děkuju, že se ptáš, Pavlíno, protože... Ano, teda, ne. Tvůj YouTube vzor. Sajty. Sajty. Co jsi to řek? Benatar, co jsi to řek? Zatím se mějte, já si jdu léčit svoji rýmičku. Já nevím, mě to jedno, nazdar.